Sezona vodních sportů je v plném proudu. Podívejme se nyní, jak se vedlo kralupským vodním slalomářům. Umělá slalomová dráha ve Veltrusích po zimní přestávce opět ožila. Oddíl kanoistiky Teje Kaučuk zde ve dnech 9. a 10. května uspořádal již 28. ročník veltruských slalomů. Za pěkného počasí na technicky náročných tratích a za účasti 110 lodích ve 4 kategoriích se domácím závodníkům nevedlo špatně. V nejsilnější kategorii K1 muži za účasti předních závodníků České republiky Hilgerta, Kubričana, Chmátala z Dukly Brandýs a USK Praha se nejlépe v sobotu umístil Láďa Voves na 5. místě a v neděli Pavel Prel na místě 6. V kategorii C2 potvrdili svou dobrou formu Patrik Šeba a Luboš Šopolík a přesvědčivě zvítězili po oba dny. Z nejmladších členů oddílu si vedli velmi dobře Anička Koblencová na K1 a Roman Matula na C1, kteří ve svých věkových kategoriích zvítězili. O víkendu 16. a 17. května čeká převážnou část členů oddílu Český pohár ve Špindlerově Mlýně spolu s národním kvalifikačním závodem a Českým pohárem juniorů.